Mezi oblíbené míčové hry patří i házená. Je jednou z našich národních her, neboť vznikla v roce 1905 na Smíchovské reálce v Praze. Iniciátorem byl učitel tělocviku Václav Karas. Hra získala brzo oblibu mezi mládeží a postupně se rozvíjela. Dnes se hrají vházené jak mistrovské, tak i pohárové soutěže všech kategorií. Naučit se hrát národní házenou není těžké. Chceme vás v krátkém instrukčním filmu seznámit s nácvikem této hry a věříme, že alespoň částečně usnadníme práci učitelům, vychovatelům, trenérům i laikům. Házená jako každá jiná hra má pravidla, podle kterých se musí řídit hráč i rozhodčí. Pravidla vymezují jednotlivým hráčům rozsah jejich pohybu a možnosti ovládání míče. Na hřišti právě probíhá ligové utkání. Hra je bojovná, rychlá a poutavá. Oba soupeři ovládají dokonale hru s míčem, vytvářejí si promyšlené útočné akce, které mnohdy zakončují úspěšnou střelbou. Hra má pochopitelně prvky tvrdosti a nebojácnosti, to je u každé míčové hry charakteristické a proto oblíbené. Dosáhnout takovéto výkonnosti vyžaduje od sportovce mnoho píle v tréninku. Základní podmínkou je ovládání míče. Míčová technika je tedy ovládání míče na místě, běhu, ve výskoku i v pádu. Nejdůležitějším momentem je chycení míče. Prsty velmi názorně ukazují, jak je nutno míč uchopit. Práce celého těla, paží, prstů musí být uvolněná, pohyby nejsou strnulé. Prsty musí míč obejmout, aby se dal ihned zpracovat pro přihrávku či střelbu. Pravidla hry povolují hráčům míč nadhodit nebo udeřit jim o zem. Nadhoz je správně proveden tehdy, když je míč vyhozen nad hlavu celým svým objemem. Nadhoz provádíme jednou rukou, druhá ruka míč chytá. Neprojde-li míč celým objemem nad hlavou, je to přestupek proti pravidlům. Vedle nadhozu je možné provádět i úder míče o zem. Tento způsob je méně náročný na nácvik a proto bývá používán nejčastěji. Tyto prvky vedení míče je nutné zvládnout především za pohybu. Sledujeme vedení míče nad hozem. Vedení míče úderem o zem. Nyní oba prvky za plného běhu. Ve zpomaleném záběru vyniká koordinace pohybu při běhu. Vše je nenásilné, lehké, uvolněné. Hráč má možnost sledovat další dění na hřišti.
Úder o zem provádí hráč tak, aby mu nebránil v pohybu. Další fází nácviku je přihrávka. Provádí se většinou jednou rukou, a to buď pouze zápěstím, nebo celou paží. Tělo je uvolněné, přihrávka musí být přesná, časná a správně provedena. Důležitá je práce nohou. Ruka a prsty dávají přihrávce směr a úhel, pod kterým je míč vypuštěn. Vrchní přihrávku obou ruč volíme při provádění hodu ze zámezí a délka hodu se řídí švihem obou paží. Tohoto způsobu lze využít i pro střelbu na branku. Spodní přihrávku obou ruč používáme většinou v taktice signálové hry, kdy potřebujeme míč přihrát pod pasem bránících hráčů. Nyní sledujeme hráče při chytání a přihrávání míče jednou rukou. Míč se přijímá do natažené paže, která brzdí dráhu míče. Tento způsob je velmi náročný. Chytání míče obou ruč je snadnější. Před pažením míč stáhneme, čímž zmírníme jeho rychlost. Míč se chytí takzvaným miskovitým způsobem do dlaní a prsty se sevřou. Při přijímání i odehrávání míče hrají nohy podstatnou úlohu. Chytání míče je závislé na síle a vzdálenosti, ze které je přihrávka prováděna. Přihrávka bočním obloukem připomíná trochu hod diskem. Volíme ji tehdy, chceme-li házet okolo soupeře. Ruka s míčem přejde ze zapažení do upažení a hráč přihrává obloukem napjatou paží. Přihrávka spodním obloukem se uplatňuje při různých signálových způsobech hry. Přihrávku stranou přes hlavu, potom používá útočník, je-li ve hře obtěžován, nebo při signálovém způsobu hry. Velmi důležitá je uvolněnost celého těla a práce nohou. Směr přihrávky vychází ze zápěstí ruky.
Jsme-li dobře kryti bránícím hráčem, volíme přihrávku míčem úderem o zem. Doba přihrávky se však prodlouží. Následující dva druhy přihrávek řadíme do vyšší míčové techniky. Jejich zvládnutí vyžaduje delší a soustavný nácvik. Přihrávka zadem spodem se používá při hře na brankovišti k uvolnění spoluhráče. Směr přihrávky udávají záda přihrávajícího. Otočením trupu usměrňujeme přihrávku. Přihrávka zadem vrchem je používána také při hře na brankovišti. Míč je přihráván z nápřahu, ruka je v lokti natažená a dlaň otevřená. Otočením trupu vyletí míč přesně do určeného směru. Paže je ve výši ramen. Směr přihrávky nelze loktem či prsty usměrnit, proto je nutno dodržet nataženou ruku a otevřenou dlaň. Teď předvádějí hráči nácvik za pohybu. A ještě další druhy přihrávek prováděné za pohybu. Přihrávky vpřed do předstihu. Přihrávky zadem, spodem po kruhu. Nácvik přihrávek v takzvaném Klímově čtverci. Hráči odehrávají a chytají míč v běhu, a jsou v neustálém pohybu. V první části doběhnou hráči na svoje místo a otočí se do středu čtverce. V této fázi míč přijímají i odehrávají. Ve druhé části hráči dobíhají na svoje místo, zůstávají zády ke středu čtverce a takto přijímají i odehrávají míč. Tímto způsobem se dá nacvičovat mimo jiné výkrok z brankoviště. Celý cvik je velmi náročný především na orientaci. Hráč musí rychle měnit svoje místo, být fyzicky zdatný, sledovat ostatní spoluhráče, aby nedošlo ke srážce. Náročná míčová technika už musí být zvládnutá. Při střelbě z přímého náběhu je těžiště těla na přední noze. Je to jediný způsob střelby, kdy nerozhoduje postavení opěrné nohy při konečném švihu ruky. Tentýž způsob střelby po přihrávce, tak ne? Ale tak je to správně. Účinná a překvapující je střelba pod střelením. Míč musí letět co nejníže na zemi.
Velmi účinná je také střelba s výskokem. Hráč se snaží vyskočit co nejvýše, ale pozor, výskok i dopad nutno provést před brankovištěm. Nejpoužívanější je střelba výkrokem z brankoviště. V následujících záběrech sledujeme techniku celého provedení, důležité momenty střelby. Vykračující noha je tečně k brankovišti. Tělo zůstává nad brankovištěm. Do nápřahu dáváme míč před obličejem vzhůru. Po vystřelení směřuje hráč tělem k brance. Dalším druhem střelby z brankoviště je výkrok do pádu. Technické provedení zůstává stejné jako u předešlého způsobu střelby. Liší se však tím, že hráč na výkrokové noze sníží těžiště těla, čímž se dostává do pádu. Pád je bezpečný tehdy, přetáčí-li se hráč na zemi přes rameno střílející ruky. Před vystřelením musí být celé tělo směrem k brance. Trenérům doporučujeme nejprve nácvik pádové techniky. A nyní střelba s výkrokem do pádu po přihrávce. Střelba opačným výkrokem je velmi překvapivá a tím značně účinná. A to je střelba pádem na brankovišti po přihrávce z brankoviště. Střelba zadovkou patřila dříve k nejobávanějším. Žel, dnes z našich hřišť pomalu vymizela. Nestálo by za to, aby trenéři a hráči se zamysleli a pokusili se obnovit starou účinnou tradici? Střelba polovýklonem a výklonem je velmi nebezpečnou zbraní útočníků k malé radosti brankářů. Tímto způsobem je možno kdykoliv překvapit obranu soupeře. Při nácviku je nutné dbát na to, aby hráč do nápřahu vedl míč za hlavou, vykláněl se co nejvíce do strany a střílel co nejníže nad zemí. Pozor, vybíhá brankář. Rozhoduje vtip a pohotovost. Útočník správně volí takzvaný padáček. Technicky nejnáročnější je střelba jednoruč bez přípravy přímo z přihrávky. Bleskové zpracování míče vyžaduje vynikající míčovou techniku.
Proměněné trestné hody rozhodují často celá utkání. Jejich nácviku věnujte proto mimořádnou pozornost. Ať už je to střelba z jedné nohy bez pádu či s pádem, s výklonem i bez něj, a třeba i zadovkou. Vždy představuje bezprostřední nebezpečí pro brankáře. Je vhodné naučit hráče využívat nejen síly, ale především technické a umístěné střelby, která mnohdy slaví větší úspěchy. A ještě vrcholná ukázka míčové techniky zakončená střelbou. Až zvládnete všechno, co jsme vám v této části filmu předvedli, dokážete se jistě i takhle efektně uvolnit. Tréninková hodina končí. Pot a prach osprchujeme. A příště opět všichni nashledanou na hřišti.